Ahojte lidičky. Jak známo, vidíte, že jsem v lese. Tak, tak. Ve streamu jste mě říkali, ať jdu do lesa, jestli bude nějaký to vaření. Tak jsem se rozhodl jít do toho lesa, ale do jakého lesa? Jak vidíte, skála. Jsem tady v té lokalitě, kde jsem tady předtím bydlel. Jako tady v tom kraji, tady jsem chodil do toho lesika, tady jsem vařil na tom dřivkáči. To jste viděli v mojich předchozích videích. No, tak jsem se rozhodl jít tady do toho lesa, se podívat po také době a podívejte, zarostlé, no je to zarostlé, kecám. Zapadnutý listím, ohniště tady, jak jsem měl. Tady moje pracovní půd, ale už mám na něm nachystaný, co si. Mám chuť na kafe. Takže si uvařím kafe v lesiku. Takže vidíte, ta skála tady je. Nikdo ji neodstěhoval. No. Takže zapalím si ten můj liháček. Jak vidíte, mám tady ten lens z té propanové bomby. Takže jdem na to. Takže zapálíme si líháček. Pěkně nám to hoří. Tak. A já vám to otočím, abyste viděli, že to hoří. Musím to lepšit nějak trošku. Jak je známo, že tady ta voda není, vidíte, že si furt tahám vodu s sebou. Rychle do lesu. Tak. Vodička nám tady, jakou se bude ohřívat. Vidíte, jak mě pěkně hoří. Tak. A to trošku nahnu. Super. Slíbil jsem vám, že vám uvařím kafe. Ne vám, ale sobě si uvařím kafe, takže. A děkuju za 97 odběratelům. Ještě zbývají 3 lidi. 3 odběratele a mám 100. A za 100 odběratelů jsem slíbil vám, že uvařím v lese ten guláš. A ten guláš bych mohl, jestli chcete, abych ten guláš uvařil tady, v tomhle lesiku. Stačí napsat do komentářů pod skálou, tak tu budu vidět, že to bude tady, takže budu vařit ten guláš tady. Pokud budete to chtět, tak mě to napište do komentářů. Tak. Pěkně to varí, co? Pěkně to hoří. Krásika. Ježiš, kojí oči. A víte, co jsem zapomněl doma? Já jsem si vyrobil pokličku přímo na tady ten hrnek. Kdybych si to takhle zakryl, že by mě to aspoň rychle se uvařila ta voda. Tak použiju z mojeho ešusu, mám tady ešus, tak si to takhle zakryl. Tak, koukejte. Takhle jsem dal tu pokličku a je to ne. Tak vám tady ukážu aspoň. To je tady tak zajímavý. Vidíte, listí všude. Už je listopad pomale. Léto už je dávno za nama. Nestihlo se skoro nic a chtěl bych potom tu zimu, ten sníh, jak někdo mě psal tam, že si teda něco plánuju v zimě. Takže určitě jako budou videa i přes zimu jako takhle. Jestli teda napadne sníh, tak i v tom sněhu. Mám tady to kafičko, hrníček a tady mám tu dozičku, jak znáte. Tady ty dozičky mám jednu na kafe a na sůl. To je tak akorát tak na dvě kávy. Dám polovičku a mám to.
Jáček pěkně vaří. To je luxusně. Pod skálou. Jezevci tady nejsou. Mm-mm. Možná někde jo, ale nevím. Ale zvěř tady určitě bude. To je blbý, že vám řeknu, že v lese nejsou zvířata. Páne bože. No, tak za chvilku bude to kafičko. Dáme se co? Lidi, funguje to, kdybych měl tu pokličku, tak je to dobrý. Ale že mě to ne, pan odřebil, ale... A už za chvilku ta voda se vaří, tak já už si tam nachystám to kafe. Dám poloviční půlku z té dozičky, z té malinké. Pokud by chtěl někdo se do lesa dát si kafe, tak mě to napište taky do komentářů. Ale aby ten člověk byl tady někde tak okres Znojmo nebo tak, nebo Brno venkov. Tak se dá vždycky. Tak dáme čepřík. Tak. To bude krásný kafičko. Po také době jsem tady lidi. Asi tak po 4 měsících. Nebo ne, 4 měsíce. To kecám. To je tak pomalé už měsíc přes měsíc a něco jsem tady byl naposledy. Jsem se odstěhoval do jiného kraje, takže jsem se vrátil po také době sem, abych něco pro vás tady natočil jako nějaké to vaření. Asi tak, jak jsem to říkal. Slyšíte ten zvuk? To znamená, že mě už vře voda. Už bude bublat, už tam sedějí bubliny. Takže za chvilku bude kafíko. Už mám nachystaný hrýš. Taky malinké. Tak mě nejde vidět celé. Musíme to zase trošku nastavit trošku jinak. Tak, snad mě už bude vidět. To je dobrý. Voda už vře pomale. Chtěl jsem udělat to na lihovým, na tekutým vařiči, ale dělal jsem to na kostce. Tady mám, v téhle dozice mám svoje vyrobené, svoje liháče, které jsem aj vyrobil pro toho Pepu, tak ten je doma, už nachystaný v krabičce. Jestli se na to podívá na to video, tak ti zkazuju, že už je v krabičce, jenom potřebuji tvou adresu. Takže doufám, že mě pošleš nebo zavoláš a dáš, nadiktuješ mi tu adresu a ti to můžu poslat. Tady mám svoje ty liháče, dva svoje vyrobený. Takový jeden, jste viděli se 3 dírkama. A tady mám ten druhý s tou jednou dírkou uprostřed. Mám tady všechno s sebou. I tekutý líh. Tady si říká, že v plastička taková, jako že by tam měl jako kořálku, ale mám to v tom čistý lih. Aby se nikdo nemyslel někdo, že Bůh ví co, že tady chodím nasávat. Chtěl jsem to udělat na tom, na liháču, jako na tekutým, ale abyste viděli i trošku i ten oheň, když už to patří k tomu pozmu trošku i té atmosféře jako toho lesa, že to má být ten oheň na otevřeném ohni. Tak, voda už mě vře. Super. Vidíte, jak se z toho hulí. To znamená, že už kafe mám. Ale pro všechny případy,
lidi. Když jste viděli, jak jsem dělal ty míchaný vajíčka, tak jsem se pěkně spálil, tak si musím vzít na to rukavičky. Tak. A zaliju. Tu. Vidíte, že kafe je vám hotové. Si ho pěkně vypiju v klidu. Kafičko, tak jako klidánek, ale už se šeří. Už tady máme nějakých pomale 6 hodin večer. 7 už je tma. Vidíte, že mě to dohořívá, že se ještě s tou holí, ještě tam mám vodu. Ale nemám, protože kdybych měl tady polivku, tak bych si ho udělal. Tak jsem si jenom rozhodl, že si udělám kafe. Já si normálně vozím sebou vaření normálně i do práce. Takže tak, no. Kafičko pěkně. To je krása. Možná v záběru, možná uslyšíte nějaký zvuk, tak tady letá helikoptéra vojenská. Vojenský vrtulník. Pálí. Čerství. To je krása. Proto jsem si bral i Echos, ale neměl jsem s sebou polivku, tak jinak bych si udělal. Snad příště. Ale čekám, až bude těch 100 odběratelů, tak udělám tady. Nebo jestli chcete, abych to udělal tady, pod to skálou, nebo někde v jiném prostředí, tak mě to napište do komentářů. A abych někde natočil, kde budu dělat ten guláš za 100 odběratelů. No a stream, další bych viděl asi v sobotu, tuhle sobotu, asi 28.10. to je sobota, asi tak ve tři hodiny odpoledne, protože když to natáčím večer, tak je to takový sekavý a nejde mě moc pořádně vidět, ale zvuk třeba je dobrý, kvalita. Ale akorát obraz je, není kvalitní, no. Takže proto já bych to udělal ve 3 odpoledne, protože je to světlo, ještě nemám tu webku, pak se musím ozvat tomu člověku, co mě chce dát v tom Brně, takže se pro ní pojedu, no a už to bude i večerní streamy, budou snad doufám dobrý. Vidíte, že se mě furt kouří z té vody, že voda je furt ohřátá a už mě nehoří lihač a furt ta voda. A už je právě chladno, proto jsem trošku navlečený. A jinak bych chtěl poděkovat, když jsem měl ten poslední teď ten stream, že byly pěkný komentáře, jako otázky, fakt superový, jste lidi fakt superový, že mě dáváte takové otázky, všechno. Tak se na to připravte na tu sobotu. Něco nachystejte na mě. A já vám odpovím, jako takhle si budeme povídat a takhle o tom všem, jako i tom, něco o lese a tak, jo. No, kafičko fakt výborný lidi, ale fakt, kdybych chtěl někdo se mnou udělat ten guláš, až bude 100 odběratelů, tak mu uvařím osobně kafičko. Ne za to, ale může být taky, jestli taky dostane guláš, ano, samozřejmě dostane guláš taky.
Pořadil jsem si stativ konečně, takže snad to už bude lepší, ty záběry jako tady takhle z toho natáčení. Kafe už mám skoro vypitý, takže už to budu pomale balit a půjdu domů. Lihač už je vyhořelej, vodu taky už mě nedoutná, takže už půjdeme domů. Chtěl bych někdo kafičko, ještě tam mám. Kafičko. Soc nepijeme. Musíme vyplaknout hrníček, ať nemáme špinavý. Takže už se balíme. Hrníček mám umytej, jak jste viděli, tak jsem umyl. Zbytečná voda, je škoda, no ale. Tak. Liháček. Kafičko. Žička, nezapomenout. Pardon. Skvělá věc. Z pět láhve, jak jsem vám ukázal, mám dvě takové dozičky. Tady mám na tu sůl. Tady je. Tady mám kafe. Červeným tímhle, sice červený, ale červeno-žlutý je kafe a tady mám sůl. Obě dvě. Tak. Liháčky, mám na to správnou kapsu, to si dám zvlášť. Vidíte rohlíky sice, ale tam neudělá se. Ježišmarja. Liháčky. Tak. Moje čepička. Takže mám zbaleno. Tak jsem aspoň si uvařil to kafe v lese, aspoň jsem vám ukázal se přírodu po takové době. Takže já se s vámi loučím a doufám, že zase u dalšího nějakého videjka v lese. Tak se tady rozloučíme se skálou.
Nenechali jsme žádný papírek. Vidíte to prkínko, to na tom jsem krájal ty bušty. Tehdy. A tady mám to pracoviště, ten stůl. A tam je to ohniště. Takže, jak kdyby bylo 100 odběratelů, jestli chcete, abych uvařil tady ten guláš, ještě jednou to vám říkám, jestli chcete, abych byl tady uvařený pod tou skálou, tak napište do komentářů pod skálou. Pokud když budete chtět někde jinde, tak napište jiný les. A já ho zvolím a tam ho uskutečním, ten guláš. Takže já se s váma loučím a u dalšího videjka zase někde v lese. Takže čau, ahoj.